zpomalující se ekonomika a s tím také související riziko prohlubujícího se schodku státního rozpočtu. Ten na letošní rok byl schválen v celkové výši 40 miliard, ale za poslední měsíce už jsme se dostali zhruba ke 30 miliardám. Je to důvod k jistým obavám? Měli by představitelé naší exekutivy činit nějaké kroky? A byli jsme připraveni právě na to, že se bude ekonomika zpomalovat, jak už bylo zřejmé z informací například minulého roku? I to budou otázky dnešního rozhovoru Ecofinu. A já ve studiu vítám ekonoma Karla Kříže. Dobrý den. Dobrý den. Dalo se očekávat, že se bude tuzemská ekonomika zpomalovat? No tak ona se zatím nespomaluje. Tak ale ty tendence už jsou. Já si myslím, že nejsou právě, protože poslední čísla, které máme za první kvartál, tak ty jsou, že předběžná čísla hrubý domácí produkt, to znamená souhrn toho, co se v ekonomice vyrobí, tak je 2,5%. No a za celý loňský rok to bylo 2,8, s tím ale, že se v průběhu roku se vývoj zpomaloval. Jo? Takže za loňský je tam vidět po čtvrtletích nějaké mírné zpomalování, ale to se teďka v zásadě zastavilo. To znamená, že oproti posledním 9 měsícům loňského roku, tak vlastně jsme dokonce o něco rychlejší. Jo, česká ekonomika. A vzhledem k tomu, že je tam několik věcí, kterými to v úzovkách zpomalení ve světě je možné vysvětlit, tak a nás se zatím příliš netýká, tak mě to nějak neznepokojuje. A co říkáte na to, když bylo zveřejněno v lednu roku 2019, tedy letošního, informace Světové banky, která právě avizovala zhoršení výhledu globální ekonomiky, a tedy zpomalení. Budete rád, když se bude v tomto Světová banka mýlit? No tak Světová banka, to je souhrn úředníků, kteří mají svoje, sedí někde ve Washingtonu a jsou tam z celého světa a nemají o těch ekonomikách nějaké lepší informace. Naopak, oni si nechávají si posílat ty forecasty prostě z těch jednotlivých zemí a z toho vycházejí. To znamená, že to pro mě není žádná autorita. Oni možná vidí tu ekonomiku víc jako celek, ale v jednotlivých státech, to znamená i v České republice, mnohem větší autority jsme my a oni se třeba dívají na problém, který je v Evropské unii, speciálně v některých zemích, jako je v Německu. Tam HDP jako postupně klesá, teďka na 0,6 za první kvartál. Ale jsou země, které zrychlují, jako Spojené státy třeba. No. Čína se zatím ku podivu drží přes všechny problémy a tak dále na svých 6,5% a tak. Takže v tuhle chvíli prostě není důvod dělat nějakou paniku, protože hlavní problém je právě ta panika. Že v momentu, když se lidi začnou bát, že ten ekonomický vývoj nepůjde tak dobře, no tak začnou podnikatelé míň investovat, spotřebitelé začnou víc spořit a méně utrácet a výsledkem toho je, že menší poptávka po průmyslovém zboží, po strojích a zařízeních i po spotřebním zboží. A výsledek je potom pokles a celá ekonomika se může do sebe stále víc zavrtávat, protože ten skutečný potom pokles ještě víc odradí podnikatele od dalších investic, protože se bojí poklesu poptávky a tím pádem stoupá počet nezaměstnaných a ti zase nemají pak peníze a tím pádem se zase jsme v kruhu. Takhle se to udělá několikrát a výsledek je potom třeba i velká krize. Přesto zmínil jste klesající HDP Německa. Říká se, že... To je klesající tempo růstu. Klesající tempo růstu Německa. Děkuji. Neznamená to, když naše ekonomika, náš export je do značné míry právě navázán na Německo, že to může naši ekonomiku, naše výsledky ovlivnit? No tak určitě, protože spousta našich firm je v roli subdodavatelů německého průmyslu a pokud jim se nedaří tolik, tak
Ale my se bavíme o desetinách, jo. Tak jako to je skutečně, to jsou minimální změny a minimální čísla, takže se nebavíme o nějakým zlomu, prostě v Německu byl mírný růst a teď ještě mírnější oproti nám, jako jo. Tak jak řekněme třetinový teďka, jako jo. Jak se dívat na stávající státní rozpočet, kde plánovaný schodek byl 40 miliard a poslední údaje říkají, že jsme už na 30 miliardách schodku. To byste viděl jako jistou znepokojivou informaci, nebo jste v klidu stejně jako s tím nespomalením ekonomiky? No, já chci být v klidu, protože jako, co mě nedělá klidným, je právě ta atmosféra. Ale jako reálná čísla skutečně nenapovídají nějakým velkým problémům. Jo. Jestli se pořád pan premiér Babiš stěžuje na nějaké účelovky, tak jediná účelovka, která se na ně hraje, je rozpočet. Jo. Protože v zásadě za poslední 3 roky sice se tam plánovaly nějaké deficity, ale rozpočet skončil třikrát vyrovnaný, respektive jednou z těch 3 dokonce ve velkém přebytku, to bylo přes 40 miliard. Jo. Takže důležitý je výsledek. A protože my úplně nevíme, jak se ta ekonomika bude vyvíjet, to prostě není možné. Já vám prostě neřeknu, co bude za 3 měsíce. Jako v roce 2008, spousta čísel vypadala v české ekonomice ještě na podzim roku 2008 velice dobře, i když to padalo jinde a tak dále. Jo. Takže to nezaměstnanost nestoupala a tak dále. Jo. A nebyly indikátory, dokud se to nezlomilo v nějakou paniku. Takže to opravdu není, nemáme, předpověď je předpověď a předpověď ekonomického růstu je obtížnější než předpověď počasí. Jako jo. To fakt jako je tam hodně neznámých a taky málo kdy bývá nějaký velký zlom. Jo. Ono se ty čísla se mírně vychylují, ale samozřejmě za celou ekonomiku to může mít potom to může dávat nějaké větší čísla. Ale trefit vyrovnaný rozpočet je velký problém, protože tam je tolik neznámých. Jo. Počínaje výběrem daní a spotřebou alkoholu nebo cigaret a tak dále. Je tam desítky neznámých a výsledkem může být jenom to, že je nějaký přebytek nebo schodek, ale určitě jiný, než se plánoval. To se fakt neví. A s rozpočtem se taky dá lehce manipulovat. To znamená, že se jakým tam... Jakým způsobem? No tak, započítávají se tam věci, které by výdaje nebudou 30. prosince, ale budou 2. ledna. Je tam spousta všech možných faktur, které se můžou zaplatit a nebo nemusí a tak. Je to jako to jak hospodaříte v rodině. Tak stejným způsobem můžete v čase manipulovat s příjmy i s výdaji. Ale máme přece nějaké splatnosti, tak musíme dodržet nějaké splatnosti a víme nějaké pravidelné měsíční platby a něco, co ten rodinný rozpočet zatěžuje. Nemohu si rozhodnout, že teď si to vylepším a zaplatím to třeba až za měsíc. Nedodržím splatnost, nedodržím povinné termíny, nedodržím povinné závazky domácnosti. Co se vám stane, když jednou pošlete splátku hypotéky o 3 dny později? To nevím, co se mi stane. Nic. Takže to je rozhodující, protože to je ten rozdíl mezi 29. prosincem a 2. lednem. No a za celou ekonomiku se mohou potom pohybovat ten polštář se může pohybovat v řádu určitě 20-30 miliard. Protože celý rozpočet je kolem 1500 miliard, že jo, tak 20-30 miliard jsou 1-2%. Když jste říkal, že jediná účelovka, která je dle vašeho názoru na premiéra Andreje Babiše, je právě rozpočet, v čem spatřujete ten obsah slova, ta účelovka? No, protože se mu daří... Proč je to ten rozpočet zrovna, ta účelovka? Protože kolem rozpočtu slyšíme od rána do večera jako nějaké negativní zprávy a ve skutečnosti ten rozpočet je vyrovnaný poslední 3 roky, fakticky. Takže a to je něco, co tady nebylo od roku 1996, to zná od Václava Klause v té době první poloviny 90. let. Potom byly vždycky deficity, menší nebo větší. Přesto ty rozpočty za premiérování Andreje Babiše jsou vždycky ve schodku. No, a vy říkáte, že to je rozpočet vyrovnaný. Nejsou ve schodku, on je naplánuje ve schodku, ale pak jsou vyrovnané. Takže a navíc ten plánovaný schodek 40 miliard, aby se vědělo, jako, do jaké míry je to
je to vážné a jaký to má dopad na ekonomiku, tak když je tady hrubý domácí produkt té zemi momentálně 5300 miliard, tak k tomu se vztahuje ten deficit a počítá se to jako podíl na hrubém domácím produktu. No a v České republice 1% z 5300 miliard je 53 miliard. To znamená, že tady se bavíme o tom, že rozpočet bude třeba v nejhorším, bude třeba 1%, o 1% vychýlen. To znamená, že výdaje budou o 1% vyšší než příjmy. Jo? Takže o jednu setinu té částky. Proč tady ale slyšíme i z úst paní ministryně financí a vicepremiérky, že je třeba šetřit a že apeluje na rezorty a podobně, tak to jsou v podstatě takové, řekněme, PR-ové hrátky na občany? Ne, to je správně. Ale já se ještě vrátím k těm našim deficitům. No, tak jako rozpočet je vyrovnaný. Deficit se naplánuje na nějakých 0,7 nebo 0,8%. Téměř celá Evropská unie má víc ve finále. My máme vyrovnaný rozpočet a různí Francouzi a tak dále prostě mají 3,5-4%. Myslím, že jsme mezi čtyřma zeměma, které mají v podstatě vyrovnaný rozpočet, a to je Německo, Estonsko, my a teďka ta čtvrtá země mě ani nenapadá, možná Lucembursko. Jo? A když se ty dluhy nakumulují za všechny předchozí roky, tak zase Česká republika je z těch 28 zemí na třetí nebo čtvrté nejlepší pozici, co se týče těch nakumulovaných dluhů vůči tomu, co se za jeden rok v zemi vyrobí. A nemáme tak ten takzvaný vnitřní dluh, podíváme-li se na naši dopravní infrastrukturu a na všechny záležitosti s tím související, není to také jistý objem, o kterém můžeme hovořit, byť nemá úplně to číslo? No určitě, ale to, co by se dalo zlepšit, tak to je nekonečné. Můžeme říct, že chceme, aby... No tak bez pochyby dopravní infrastruktura opravdu u nás je v situaci, která není už ani v okolních zemích na takové úrovni. A tak ta tady byla špatná před 20 lety, před 30 lety, před 50 lety ve srovnání třeba s Německem. Jo. To jako určitě, ale tady, kdyby se dalo okamžitě víc peněz na infrastrukturu, tak by se to nedalo řešit, protože ty stavby nejsou připravené. Znamená, víc peněz, než se tam momentálně dává, není možný ani utratit. Rozumně, protože dálnice nejsou připravené. Kde kdo se může nacpat do rozhodovacího procesu o těch dálnicích a neustále oddalovat výstavbu, to je prostě případ všech možných staveb tohoto typu. U železnic je to o něco lepší, protože ty se nové nestavějí, jenom se opravují. Sem tam se postaví někde nový tunel nebo něco takového. A potom bude problém, bude nějaká rychlotrať, která zase, kde budou obrovské problémy, pokud se nezmění legislativa. A to je hlavní problém této vlády, protože a předchozí vlády, protože bylo hodně slov a řečí o tom, jak se zjednoduší stavební legislativa, jo. Jak nebude možné do toho vstupovat prostě jenom tak, jak je to možné skutečně jenom v České republice. To je neuvěřitelný skandál. No, ale nic moc se nemění. Skutečně nic moc se nemění. Občas se změní nějaký zákon o liniových stavbách a pohodě, ale výsledek, reálný výsledek není. Jako, to takže znamená... to je to, co vy považujete jako výtku k tomu, co nakonec zasahuje ekonomiku a hospodářství a posléze život každého z nás. Výtek k té vládě by bylo určitě hodně, ale není to hospodaření. Myslím v tématu hospodaření, ekonomiky. Ale je to naprostá neschopnost, kterou navazují na předchozí vlády, rozhodovat a měnit zákony tak, aby když to neumí napsat, tak ať to okopíruju od Poláku nebo od Němců nebo od Rakušanů. Já to naprosto nechápu. Jako. Je možné stavět dálnice přes Alpy a není možné je stavět prostě v České republice, kde je nepředstavitelná věc. Nesouhlasíte tedy s kritiky, že stávající rozpočet pro letošní rok je více, jak říkají, rozdávající než pro investiční? No, oni nemají do čeho investovat jako stát, protože nemají připravené stavby a protože je nemají připravené a je to jejich chyba,
tak ví, že by měli přebytek, přebytek nechtějí mít, tak přidají na důchodech, přidají prostě na platech a to je nakonec lepší, než kdybychom měli přebytek. Proč by byl ten přebytek dle vašeho názoru škodlivým? Ten by byl škodlivým, protože by to zabrzdilo ekonomiku, stoupla by nezaměstnanost a začali bychom se zavíjet. Jako není žádný důvod v České republice se bát zadlužení státu, pakliže jsme mezi 4 z 28 zemí s nejmenším kumulovaným dluhem. To znamená, a můžete říct ano, tak u nás je mnohem menší dluh než ve Spojených státech, než v Japonsku, mnohem menší dluh než v Německu, jo. I vzhledem k velikosti ekonomiky, jo. To je prostě neporovnatelné, takže jako naše veřejné finance jsou v neporovnatelně lepším stavu než dokonce německé nebo rakouské finance. A když my budeme říkat, tak teďka budeme mít přebytkové rozpočty, co tím dokážeme? Vzhledem k tomu, že ekonomika roste, tak vlastně ten dluh, který teďka stagnuje, nebo roste jenom velice pomalu, tak se ve skutečnosti zmenšuje relativně k velikosti ekonomiky. Se zmenšuje. No a když přijde do Evropy problém, nebo do světa, tak oni nás, jak jsme viděli v roce 2008, oni nás do toho stejně stáhnou. Nás za to, že se snažíme mít přebytkový rozpočet, tak vlastně... Za to si nic nekoupíme. V roce uplynulém vydala svou zprávu Národní rozpočtová rada. Hmm. A ta doporučovala snížit tempo výdajů a udělat audit veřejných financí a stejně tak také dodržet ten deficit 40 miliard jako minimum pro zachování střednědobé udržitelnosti veřejných financí. Souhlasil byste s tímto jednoduchým výstupem Národní rozpočtové rady? Tak Národní rozpočtová rada byla čerstvě zřízená a byla zřízená za nějakým účelem, takže bude prostě říkat, že je strašlivá situace a že se s tím okamžitě musí něco dělat. Jo? Protože jinak bychom ji mohli zrušit. Takže takhle... Třeba by nás ale mohla chválit? Nemusíme ji přece za kritiku rušit? No, tak nebo respektive za chválu rušit? Já slyším jenom kritiku a jinak to být nemůže. Protože nejvyšší kontrolní úřad taky nebude říkat, že nemá co kontrolovat. Jako jo. Tudíž bude řev a mě ta rozpočtová rada nevadí. Mohlo by se stát, že by se tady dostala k moci třeba vláda, která by opravdu ten rozpočet zásadně vychýlila, nějaká prostě řecká varianta, ale my to jako Češi nemáme povaze. Nemáte, u nás je to skoro nemožné. Nemáte obavy, ale do budoucna, stejně jako říká tato zpráva, že pokud neuděláme opravdu reformu penzijního systému, takže v tom, řekněme, 20-30 letém výhledu budeme mít problémy, když mandatorní výdaje za rok uplynulý činili 76% rozpočtu? I v tomto jste v klidu? Co se týče... Ne, já jsem ráda, že samozřejmě nestresujete, ale no, jako i v tomto jste v klidu. Co se týče penzijní reformy, no tak do roku, do 40. let tady, nebo do začátku 50. let tady měli důchody pouze státní zaměstnanci. Jo. A ostatní si na ně případně šetřili, anebo je prostě živili děti, tak proto jich měli hodně a tak, jo. A potom se u nás, ale v celém světě, se vlastně ty penzijní systémy hodně rozšířily. Já nejsem proti tomu, aby byly penze. Jako, to vůbec ne. Jo. Ale zase, ten problém je, že když říkáte, jsou trendy, jaké jsou, no tak se to bude vyvíjet u nás trošku jako na západě. No. Tak u nás například je průměrný důchod momentálně asi 38% průměrné mzdy. Jo. 38% průměrné mzdy. Je to kolem 40 už od roku 90, je to zhruba pořád stejné. Teď to trochu klesalo, proto se tam jako důchodcům se přidalo, ale pořád se vzhledem ke mzdám se i potom zvýšení jaksi důchodů, tak vzhledem ke mzdám jsou ty důchody nižší, než byly před několika lety. Jo. Takže mzdy rostou rychleji
jo, v procentech než důchody. No a třeba v Anglii, no tak tam nemají peníze, no tak dávají na důchody 20%, nebo důchod, jakoby státní. Z průměrné. Není 40 jako u nás, nebo 38, ale 20. Tak u nás to bude takhle klesat. A bude na lidech ostatních, aby se nějakým způsobem, pokud jim 20 nestačí, tak aby se zařídili po svém. Po svém. A k tomu jsou různá penzijní připojištění, jako, a každý si může dělat, co chce. Například si může našetřit na byt, potom se rozhodne, že se přestěhuje třeba na venkov na důchod, jako byt v Praze prodá a má z toho veliký benefit a tak dále. Těch cest je celá řada a každý si prostě o tom přemýšlí a může přemýšlet sám. Jo. Ale nutit jako všechny lidi, aby si od 20 nebo od 25 jako spořili. Jo. Jinými slovy, v 25, kdy člověk nejvíc potřebuje peníze, tak aby si je spořil, až mu bude 66, jo, tak to mi připadá naprosto šílené. Jo. Protože jednak to zase oslabí ekonomiku, protože tam někde ty peníze budou ležet. U nás je přebytek úspor v České republice a to je značný. Banky nejsou schopny, proto dávají tak malé úrokové míry občanům, protože oni o ně ty peníze nestojí, o další peníze nestojí. A nestojí proto, že český národ příliš spoří. A je to špatně tedy podle vás? Závěrečná otázka. No my jsme v Česku je takové sedlácké ekonomické myšlení. To není jako v Americe, kde si i vysavač koupí na úvěr. U nás prostě a vy si všichni kupujete sám vysavač na úvěr? No já si nekupuju, protože žiju v Česku a protože nemám americkou náturu. Ale až Američané se předluží a oni jako předlužení jsou, tak my s něma spadneme, i když šetříme, tak my s něma spadneme do stejných problémů. A protože oni jsou, bych řekl, podnikatelsky lepší než Evropani a než my, tak zase vyhrajou. Jo? A takže já prostě, co se týče těch důchodů a sedlácké ekonomické myšlení, to je to, co je naše tradice z 19. století, protože sedláci skutečně se zadlužovat nemohli, protože nevěděli, jaká bude úroda za půl roku. A kdo to dělal, tak minimálně jednou za 10 let na to musel nějak doplatit. Jo. Tudíž a naši ekonomičtí myslitelé, který formovali naše ekonomické myšlení, jako Albin Bráv, nebo Alois Rašín, nebo Macek, Karel Engliš a další, ty pocházeli z venkova, pocházeli vždycky z nějaké chalupy. A to základní uvažování měli stejné jako sedláci. Tak to říká inženýr Karel Kříž, ekonom, který byl hostem dnešního rozhovoru Ecofinu. Já děkuji za to, že jste přišel do studia a těším se příště. Naschledanou. Naschledanou.